S106-74 2004 jsou velice elegantní hodinky určené pro dámy. Naše krabičky. Zde máme hodinky. Hodinky jsou jako většina dnes prodávaných hodinek vyrobené z chirurgické oceli. Ale barva v těchto hodinek je růžové zlato. Ovšem je velice jemné a dalo by se říci, že to je něco mezi s běžným žlutým zlatem a růžovým zlatem. Jak je jistě vidět i na videu, kolem ciferníku a uprostřed hřemínku je imitace dřeva. V druhé polovině hodinek imitace dřeva končí a už jsou jen články čistě v barvě zlata. Ciferník je hnědý, lesklý a dále zde nalezneme datumovku a ukazatele dne týdnu. Dominantní jsou číslice 12 a 6, ostatní jsou nahrazeny jinými liniemi ve stejné barvě, jako je pouzdro a řemínek. Díváme se spolu na velikost hodinek. Pouzdro hodinek je široké 35 mm i s korunkou 36-37 mm. Čistě ciferník máme široký 28 mm. Řemínek je široký 15 mm. Pouzdro, respektive řemínek, má stejné zavírání jako všechny ostatní řemínky kovové. A řemínek lze zkrátit odevzdáním jednotlivých článků. Zde máme 3 články a na druhé straně máme také 4 články. Na druhé straně máme 4 články. Už je to lépe vidět. Jeden článek měří nějakých 8 mm. To znamená, že hodinky lze zkrátit o celkem 9 článků po 8 mm. Ještě se podíváme. Hodinky vypadají na ruce. Hodinky jsou jemnějšího, elegantního rázu. Pokud byste měli jakékoliv dotazy k hodinkám, neváhejte se na nás obrátit. Zdraví Aneta z Butixu.